No ty papáš, dobře. Ty papáš. Lipánek. Jen si dej hezky. Ať to nespadne z dendo. No ty umíš, papa, tak ti někdo točí na kameru. A potom to ukážeme babičce, jo? A dědečkovi. Reklama na vanilkový lipánek. No Zdendo, nesmíš, no pěkně nabírej. Utřít, máš tam plenku. Tak si to utří do plenky, Zdendo. Tady. Utři, tak. A pusu si taky utři. Do plenky. No. Tak a znova papej lipánek. Ne. Nechceš? Dobře. Tak končíme. Napij si čajíčku. Čajíčku ne. Čajíčku se napí. Čajíčku. No, napij se. Tak. Po dobrém lipánkovi čajíček zapít, viď? Dobrý?